Já to viděl. Čerpe, poslechni si flétnu. Jo. Abys byl vzdělaný, čerte. Trošku. Nehraj falešně, to bude máme rádi. Zpívejte česky, oni to neuměj. A co to je zač? Písnička vaše, pětoska. Tak mi to připravovali. Půjdeš? A nevíš, co bude v tomhle? Nepůjde, ale koupě, takhle. Co chceš zahrát? Umíj! Co chcem otočit? To je ten prst obráceně. Připravoval se, to je vystačilo! Hezký! Zaspinil spíš! Ty půjdu s náma! Tak Mikuláši, básničky a hraní bylo krásně, ale nepodíváš se radši do svého psaní, jestli na nejsi nějaký... Pojď s náma, my tě to naučíme! Honzi! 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 Já jsem tady zapomněl! Já tady mám svoje svatý písmo. A tady se píše, že občas pěkně zlobí svýho bratu, co? Co, tatínku? Trošičku. Trošičku? No. Já tady mám velký tímčík, velký černý tímčík. Podívej se na to, tatínku. Ty. Ale to určitě je jediná taková černý tímčík, ne? Jo, jo. Jinak je určitě hodný. Jinak je to hodný tímčík. No, tak máme pro něj nějakou dobrotu. Nikdy jo. Ty brďo, tolika krásný. Ale počkej, ještě podívej se na něčí sama píska. Aby jsme jí podali společně, kluku. On má tý se kletěž trošku toho svýho bratříčka provokuje, víš? No. To je trochu hodná. Oni dá zájem, víš? Co? Oni jsou oba hodní. Je to pravda, pane Luko? No. Takže si zasloužej určitě odměnu. Tak si pro ní zajdete k nám, pojďte.